Konečně. Já jsem se bála. Ne, a ani to nechceme vědět. Máme představu. Budeme určitě mluvit o přátelích a o našich rolích Rachel a Phoebe. To určitě budeme mluvit ano, o tom. To je naše představa, ale já si myslím, že se to vůbec nemusí podobat představě pana Krause. A to je záhodná otázka. Mě by teda zajímalo, jestli chodí na dabing, jestli dabuje a jaký s tím má zkušenosti? Jo, dobrá otázka. No, já jsem bystrá. Teď už ani ne, já už jsem se začala těšíme i těšit. Se. Těšíme se, ano. Já vám přeju příjemný večer. Děkujem.